Opravdu už je vás setkání a promrzlé palce v dnešním sledování na Multidu. Živé dívky proti ledovým. Pěknou sledovanou. To už je ráno. Tak hezky se mi spalo. A doma je takové teplo. Oj, Suzy. Suzy, probuď se. To už je čas stávat? Tak pěkně se mi spalo. Je to tak svěží vzduch? Dobré ráno, kámoško. Dobré ráno. Oj. Co? No a je to. Promiň, tedy, nechtěla jsem. A já jsem celý mokrý. Počkej. To je lepší. Tak teplo. Teplo. O, horko. Emo. Promiň, já nechtěla. Já radši půjdu. Chtěla jsem, aby to uschlo. No, zase jsem to celé pokazila. To je dobrota. Já si dám taky něco k jídlu. Úžasné. Zajímavý způsob vaření. Jo, v ledovém těstíčku. Přesně tak, jak to mám ráda. Dnes vás čeká test. A v kterém roce to bylo? Kouknem se. Suzy, já tě vidím. Podvádění je zakázané. No a je to. Jasně, mám to. Oj, proč je taková zima? Co se děje? Odkud se bere ten mráz? Nechápu. To by stačilo. A tady jsou správné odpovědi. Páni, vypadá to, že jsem bára pouchem. Hotovo. Co to tu máme? Vše je v pohodě? Výborně, holky. Ano, jsme skvělé. Oj. Au, Suzy. Emo. To bolí. Hrozně. Musím si tam dát něco studeného. Jasně. Můžu? Tu máš. Zařím to. Wow. Ano, oběd je hotový. Je vynikající. Opravdu. Žehlička? No ne. Oj, zase ty tvoje triky. Ano, něco umím. Tak a je hotovo. Nyní můžu žehlit. Emo, zdá se, že se příliš necháváš unést. No, to jo. Jo. No a je to. Chviličku. To je ono. Dobrý nápad. Zdá se, že začíná tát. Podíváme se na to. Oh, co? Co je? Co, kamarádko? Přilepil se ti? Neboj, brzy rozmrzne. Au, to bolí. No a je to, chudák můj prs. Emo, ty se svykla? Jo, vidíš. Já ti pomůžu. Wow, hned se cítím lépe. No a je to. Co? Prostě je úplně zmrzlý, nic necítím. Jej, trochu jsem to přehnala. A co mám teď dělat?
No proč? Proč tam šel? Ne, nechoď! Hořím! To bolí! Promiň, promiň, a náhodou. Mám nápad. Tady, oblekni si. Rukavici. Jo, a teď se můžem chodit dívat na film. Neotevírej ty dveře! Ne, nedělej to! Je čas dát pauzu. Mňam. Jasně. Suzy, kterou ruku? Tuhle. Co je? No. Hnus. Zase jsem všechno zkazila. Čím se zabavit? Tede. Slyšíš mě? No. Tede. Tede. To je vtipné video. Pojďme si hrát. On se mě vůbec nevšímá. Tede. No dobrá. Minutku. Ne, to byl špatný nápad. Co? Počkej. Ne, tady máš. Au, au. No dobrá, míč je teplý. Hurá, jdeme. To je pěkné místo. Ano, taky se moc líbí. Vaše sushi? Ne, ne, žádné hůlky. Mně taky ne, děkuju. OK. Začneme. Moje a moje. Teplé, ledové. Miluju zmrzlinu. Jak mě nebaví ta nemoc. Emo, chceš? Ne, já teď nemůžu. O, mám nápad. Změnila jsem názor. Dobrá. Mléčný koktejl. Wow. Teplé mléko mému krku určitě neublíží. Všechno nejlepší k narozeninám. Tyjo, dort. To je tak roztomilé. Gratulujeme. Počkejte. Nejdřív si něco přej. Teď má pravdu. Tak, mám to. Hurá. Jejda. Co? Jak se to udělala? Pojďme na to společně. Jasně. No a je to. Perfektní dort. Wow. Všechno nejlepší. Super výsledek. Jo, prostě super. Líbilo ti video? Tak nám dej like, sleduj náš kanál a do komentu napiš, co máš radši, vedro nebo zimu? Ahoj!